Takže já tipuju, že Mara dojde domů kolem 5. ráno. Co? Do nějíčku. No, abych tě si zítra pustil, víš? Nějíček. Ahoj. Nazdar. No, tak uvidíme. Nicméně můžete sledovat můj další weblog na mých stránkách a já se s vámi teďka rozloučím. Ahoj. Ahoj. A zítra se vám zase řeknu, co se jako stalo novýho. A dáme prostě nějaký kec, no. Dneska mám ještě ovko a dneska byl takový lazy den, tak uvidíme. Necháme se překvapit. Já, tak mám tady teďka informaci přímo z terénu, co se děje na internetovém poli. Máro, řekni nám ještě jednou, co se stalo? Na Facebooku je nový vzhled. Zase nějaký problémy kvůli tomu. Co se tam zase posunuli něco? Nebo nějaký ikonky jsou tam nový? Nebo co tam je? Ještě víc vidím ty píče tady. Ježišmarja. Na prvním místě já, ne? V čele s Brýmem. Ne, Pára, no. Já jsem si myslel, že bude hned po mně. A tak já jsem asi druhý, no. Víš, proč mám na ty bradě takový důlek, Maro? Na ty bradě. Jo, ten důvod. Víš proč? Ne. Protože když jsem byl malý, tak mě omylem střelil policajt puškou. Fakt? Ne, ono se to odrazilo o auto, totiž ta kulička, víš, takže proto mi to jakoby neprostřelilo, ale jenom mi to jakoby tu kost promáčklo, takže to mám jakoby takový důlek. No. Pan policajt se jmenoval. Jirka nějaký z Prahy, z Holešovic. Jsme tam byli tenkrát na nějaký přehlídce koní. S kým tam mluví? Já mám blog teďka na internetu. Píšu blog? Já mám kamo přes 3000 sledování. Takže teď to bude na internetu. Lidi. Že bys mě odkrál. www. Schválně, no. Amatér porn. A No. N D R E A S tečka tečka ne tečka CZ tečka B. Ježíš, to je špatně. Co to je? Andrea.cz existuje. A co tam je? Komplety, aktuality, nářadí a dílny. Počkej. Andreas, Brin. Ne, andreas.blog.com. No, vy už to znáte. Našel jsi to? Jo. Ukaž si to, ano? Chceš ty, jo. Uka? Podíváme se, co tam vlastně našel, protože třeba tam je nějaký špatný písmenko. Ne, ten nic není. Ne, tak dej .blog.cz andreas.blog.cz. To už určitě tam bude. Je to tam? Ne, není. Tak asi jsme se ztratili, dámy a pánové. Jak to kurva bylo? Já už si sám nepamatuju. Já totiž to mám daný prohlížeči. Já se tam přihlásím a to mám uložený všechno tam, takže já jakoby nepoužívám tu adresu jako fyzicky, že bych prostě jako kliknul a namlouval to prostě nedělám. To píčovina, to jako vůbec absolutně už dávno nedělám tady toto. Mám všechno uložený. Od to ty počítače jsou, že abyste lidi nemuseli pamatovat. Cože? Tak já tak mluvím se svýma obdivovatelama. Dávám tady nějaký poselství a ty pěkně tady prostě řekne, že jsem zhulenej a že jsem prostě opilej. Přitom jsem úplně v pohodě, to úplně vidíte, ne? Jsem jako vždycky. No.
Lidi, já jdu už teďka končit, protože typek, který je naproti, je docela takový nervózní. No, vypadá fakt nervózně, nevím, co se zase děje. Takže se zase na chvilku odmilčím a přihlásím se vám v dalším živém vstupu. Tentokrát už tady asi týpek nebude, tak to bude trošku odvážnější. Tak se mějte.